Pastvou pro oči by se dal nazvat tradiční sraz amerických aut Hradecká Vosmička na Stříbrném rybníku. Nádherné vozy staršího data, i ty nové, sem přivezli jejich majitelé z celého Česka. Například tohoto 5,5 metrů tyrkysového fešáka okukovali návštěvníci od těch nejstarších až po nejmenší. Jeho hodnota je téměř milion korun. Takže je to Oldsmobile 88 z roku 58. Je v původním stavu a je v původním stavu včetně laku. No, udržou se speciálně a láska to je. Protože kdyby se neudrželi, tak by takhle prostě nevypadaly po těch 60 letech. Hradecká Vosmička má dlouholetou historii a je mezi veřejností velmi navštěvovanou záležitostí. Ne, tak doma prostě americký vůz, tak jako je u nás vítán, ať to je co nejpestřejší, takže s tohle nějakou vizí do toho jdeme a děláme to, že prostě nejsme nějak nasměrováni určitým jako směrem nějakých značek a tak. Takže spíše obecně, kdo má Ameriku, ať přijede pobavit se a setkat se s přáteli. Sraz nabídl pro účastníky řadu soutěží například o nejkrásnější vůz srazu nebo o nejbrutálnější a nejhlasitější zvuk amerického automobilu. Organizátoři si místo konání u Stříbrňáku pochvalují a avizují, že za rok se vrátí znovu.